a buď len to landing. Landím na mocená. OK, neviem, kde tady Stonehead, ale... Aka tam byla hodná moc pekná. To je hodné, ale asi k tomu synovi. Můžu se toho potom vtávat, ale... To se nepočítá, ta hra. To nepočíš, to se teda nepočítá, to se teda nedá dál. No, to je smrda. Taky nápadníky. O! Oh, OK. Ale do píči, tak na tady vůra. Vedni na něj, pomoč mu volat. Děláš píču, ne? Ale kurva, nice. Počuji, ono. Dorazte ho, dorazte ho. Kurva, dejme ten lůj, kurva. Jedno, jedno. Dat. Dobrá, do píči. Tohle tady všechno saje, ten čurák. Krakovaj. Já jakou pušu teda úplně odhové, musí ten vajt. Yep. No píč, nejme kurva ten vůz, ale nějakou Minecraftu. A jako ten nejlepší trio tady. No jako to se tak najetej. Nejme napojet do Scarapper se boss. To je problém, my jsme nepotřebují proky. Nebo do SMGčka, já si najdu to SMGčka. Kolik ti zbylo? No, já mám skara. Jedno byla. Ty dvorac. Mám samé rytm dveře, jak zvaděl bych tam mal řešet. Čo, SMGčka a medkit, no. A broky. Píče, zase tady ten čipsit barák, vole. No. Ty jdu někde u mě. Co? Ano, to je farak, píča. A? Já tam jdu s AWT, jenom se tady musím dát nějaké starky. Kurva. Mě tady slurp track na hodou. Hm. O! To ten Arial is tak rare. A co? Protože ten perk s tím gliderem tak rare. A. Protože já jsem nejlepší. Tak to je. A u mě týče nejde lepší. Jo. Okay. Jo, jste trošku daleko. Lidi jich tady víc, Persi. Přesadem mě Vajt, 82 metrů. Dead, dead. Byl solo. To byl solo, ale tady nad náma jsou plnej další. Stále mě 300 metrů, když se půjčí. Potřebuji broky, spletuji. Jde prdá s drkama. Já fakt nemám. Ok, ten jde nahoře, se vám WP. Ne, ne. To mám do tebe nebo co? Nevím, ale někdo tady otevřel airdrop. Ale skvat a rany nejsou boba. A za 300 korun do ti můžu uvolnit místo. Zabil jsi toho červeného? Já, je to balistu. Ok. Pěkně toho pryč. Že splashím, jestli někdo chce. Oh, nice. Na kladivo. No a ty broky malé jsou na mana. Tam? Ty broky jsou na mana. Jo. Broky. Hej, jako... Potřebuji najít vole fialový Excalibur, já dávám one shot. Kde někdo je, kámo? Tam, tam, tam. Počkej, mám klíč, vole, není tady nějaký... Tam je 11 killů. Au! Ale. Čeho se třeba vyrovaná? Mrávaná tu jsem. Jo. To je to zlavé. Ty se na Ečku. Kde? Kde? Jde u mě na Ečku. Já si čekl kladivo. To byl já podle mě. Ano. Ty jsi tak až jako na pár, tak to jsem nebyl já. Tam letím. Ano, je přichář. Jo, ne, to byl Buzbens. Možná jsem to byl já teoreticky. Já jdete mimo zónu, piče. Co, piče? Já jdu byl jako něm jako dovnitř, to je jedno, piče. Do zóny. Ale... Tak to já radši vyhledávám nějaké jako nakoupitu. Vyhledávám Boris. No, mě to právě úplně podělalo, to hladil Andropor. Já jsem predátor. Aha.
Ne! Nahit, jeden dobře. Aura nahit, aura nahit, aura nahit. Aura taky dát. No, buzlende, to chcete dobře tahat tu race. No, dostaneme ale, že to tak já ti taky potá. No nám říká, že bude zválit. Jezdi, nasranej ty smrdé malej. A já jsem dostal 80 tom čuráku. Já jsem mu taky dal, vole, já dostal jsem double pump, protože jsem dal sám. Kamo, proč nemá nikdo Excalibur? Vyště jo, jo, vlastně. Kdo to zhodil, vole? No ty kurvy, no, že oni! Jo. Oba dva, že jo. Byli ve dvou jenom, ne? Jo, ale hraju tak to tady skurvy, vole. A nic, 0 kills challenge zatím neslyšná. Hej, půjde ty tři. To má. A hra nic má jeden. Tak to nevím, proč to komentuje. A dokonce tam u nich vidím, že jim tam září nějaká jakási korunka. By to mohl být vyrovnaný pár. Mistra a mistra. Yes, what? Hej, my tam vůbec nejsme tedy byla. Aha. Na tebou, na tebou. Vole kurva vole. To je asi 18 000 lidí, by the way. Ty jsi debil mranče. Jeden zase. Nic, rád, píče. Krakle. Fight. A mu typek má... Odlít, odlít, tady já tady. Zbude na chvíli, ne? Píčo, střím celou dobu, ty kokote. Naskač mi na tuhle stranu. Já vím, ho. Clueless, vole, absolutně clueless. Dal mi, pod tebou, pod tebou, pod tebou. Aha, jenom mám nabito, ale. Můžu ještě trochu už šest splashu, nebo je to teď. Já také. Já mám šest splashu. Tam ty splashy a běž pro ty další, tak? Tam jich je 12, co říká, tak. Tak na kom jsou? Na moje i na placu. No, a mi mrazí, že plný kokot, jako reálně. Ne, neviděl jsi tak far. Čau, panu.